Chov skotu v České republice se zaobírá v rámci zemědělské praxe skoro žádná celá 3% všech zemědělců, které jsou. Takže můžeme říct, že chov skotu v České republice se stává minoritní. Nicméně nacházíme se v chovu, kdy chov skotu a dojného skotu je důležitý pro fungování této farmy. Chov skotu v České republice se stává součástí zemědělské produkce v rámci výroby mléka a samozřejmě i výroby masa. Do revoluce v roce 89 byl chov mléčného skotu dominantní, protože se v České republice nenacházely vůbec žádná plemena masného skotu. Tady vidíme na farmě chov skotu český strakatý skot, který se se svou produkcí dostává až na úroveň 9,5 tisíce až 10 tisíc litrů za laktaci, to znamená za 305 dnů produkce. Chov dojného skotu je potřeba brát i po straně biologické nezávislosti na vedlejších zdrojích, to znamená, chov skotu nám dává mléčnou bílkovinu pro výživu člověka. Je to důležité, protože člověk sám o sobě si mléčnou bílkovinu nebo bílkovinu nedokáže vyrobit a potřeba ji dodávat v rámci výživy člověka tělu ve formě buď mléčné, masné nebo vaječné bílkoviny. Od toho vlastně máme začátky chovu skotu na světě, protože nám skot dává bílkovinu mléka, která je obnovitelná. Krávu dojíme 305 dnů v roce, po těchto 305 dnů se kráva zasuší na 60 dnů a potom zase následuje porod a dalších 305 dnů dojení. Těchto cyklů kráva za ten svůj život udělá 2, 5, 8 a až 10, a to primárně v ekologickém zemědělství. Kráva, jak jsem říkal, nebo skot nám dává nejenom mléko, taky nám dává své potomky telata a nakonec ve finále svého života nám kráva dává i své vlastní tělo ve formě jatečného skotu. Stavy skotu v České republice se výrazně snížily. Z původní 1,5 milionu máme teď řádově 350 tisíc chovaných kusů a tento trend se dále snižuje. Důvodem pro snižování stavu skotu je velká ekonomická náročnost chovu, to znamená, máme zde mzdy, pohonné látky, maziva, stroje a náhradní díly, ale samozřejmě taky principy dojení, to znamená chlazení, elektřina, energie, samotné dojení a stájové ustájení. Základem chovu skotu bývá výživa. Výživa je důležitá pro výrobu bílkoviny v trávicím traktu skotu, která se vyrábí v předžaludcích a v závěrečném žaludku neboli slezu je potom trávena. Tady jsme na pastvě skotu a pastvu řadíme mezi důležitý prvek výživy. Je to nejpřirozenější forma výživy hospodářských zvířat. Kráva sežere za svůj pracovní den až 15 kg 100% sušiny a když si vezmeme trávu, která má kolem 5 až 8% sušiny, tak si můžeme spočítat jednoduše, kolik té trávy musí kráva sežrat. V rámci České republiky je povinnost zavádět centrální evidenci všech chovaných hospodářských zvířat a to se týká i dojeného skotu a skotu všeobecně. Tu identifikaci v rámci chovu je viditelná, že kráva je vždy označena dvouma sadama dvou ušních známek v levém i v pravém uchu. Tato ušní známka je spárována s kartou z centrální evidence a toto je zavedeno v rámci celé České republiky a centrální evidence zvířat. A je to samozřejmě spárováno i s centrální evidenci zvířat v rámci celé Evropské unie. V této evidenci zvířat, která je ze zákona povinná, je evidováno nejenom dané zvíře, ale taky celý rodokmen, včetně zpětně matek a otců daného zvířete. Slouží to v rámci šlechtění hospodářských zvířat k možnosti nápočtu těchto užitkovostí chovaných zvířat v rámci generací zpětně až 10, 12, někde v některém státě i 14 generací a výpočtu možných zlepšovatelů v rámci těchto chovů hospodářských zvířat. Zvířata jsou u nás označena nejenom ušními známkami, ale jsou také označena pedometry, které jsou na
pravé zadní neboli pánevní končetině. Tyto pedometry slouží k identifikaci nejenom chovaného zvířete v rámci průchozích bran na stáji, to znamená takový docházkoměr, kdy víme, že ta kráva prošla a zaidentifikovala se a přišla na pastvu, ale taky na jako evidence do dojírny, že přišla do dojírny a je evidovaná, že nám přináší mléko do našeho tanku. Proč to musí být? Protože my svým mlékem dojenem na farmě vstupujeme do potravinového řetězce a my víme ze zákona, že veškeré vstupy do potravinových řetězců musí být striktně evidovány. To znamená, kráva přijde do dojírny, je zaevidována do systému a do tohoto systému je potom napočteno, kolik kráva nadojí mléka a v jaké kvalitě. Kvalitativní parametry mléka máme teplotu, množství somatických buněk, množství rilů, to znamená rezidují inhibičních látek a množství mikroorganismů, které v tom mléku se mohou vyskytovat. V rámci reprodukce ještě tyto pedometry slouží k vychytávání nebo k identifikaci krav, které zrovna mohou zabřeznout, mohou otěhotnět, neboli jsou v tom 21-denním reprodukčním cyklu. To se pozná velice jednoduše, kdy tento pedometr sebou napočte nejenom množství nadojeného mléka, ale taky jeho elektrickou vodivost a, jak říkám, pedometr tak napočítává i množství odchozených kroků. A ze zootechnické praxe víme, že kráva, která zrovna může zabřeznout, neboli je v tom 21-denním cyklu, tak i spadne produkce mléka, sníží se nádoj, zvýší se elektrická vodivost, neboli se tam zvýší množství volné vody v mléce a zvýší se množství odchozených kroků, protože opět víme z praxe, že kráva, pokud je v tomto cyklu reprodukčním, je ten 21. den, tak buď skáče na krávu, nebo na sebe nechá skákat podle toho, v jakém přesně termínu toho cyklu se nachází. Tím pádem se zvýší se počet kroků a my víme, že tento den, tuto hodinu, ta kravička mohla zabřeznout. Samozřejmě víme to zpětně, ale jsme schopni za odpočítání dalších 21 dnů tuto kravičku z tohoto stáda odstavit, dát ji podbíka a víme přesně, že v tento okamžik je možné, aby ta kráva zabřezla. Dojírna a dojení je vlastně základem dojeného skotu. Nacházíme se v dojírně naší farmy, kdy v této dojírně dochází k dojení našeho dojeného stáda, to znamená asi 130 kusů. Dojení je tady poloautomatické, ale taky známe dojení a to automatické, anebo úplně jenom manuální. Toto poloautomatické dojení v naší dojírně se sestává z nějakého příchodu a odchodu, to znamená načítání těchto pedometrů, co mají krávy na nohách, přičtení do systému této dojírny a načtení na ten daný stojánek, kde ta kráva stojí. U nás se krávy dojí v systému 11 místné sady, kdy sem přijde do dojírny 11 krav. Tato dojírna je potom uzavřena, kráva stojí vedle sebe, v systému vlastně napříč nebo na šikmo a říkáme tomu systému rybinový, neboli této dojírně se říká rybinová, ale protože máme pouze půlku, nemáme to na dvě strany, takže tato dojírna je polorybinová, dojírna poloautomatická a s pomalým odchodem. S pomalým odchodem proto, kdyby to byl rychlý odchod, tak se protější stěna celá zvedne a krávy odejdou všechny zaraz. Takže krávičky sem přijdou, načtou se nám do systému, systémem pedometru, kde je načteno číslo krávy a odchozené kroky a kráva se postaví na první místo, za ní druhá, třetí, čtvrtá až jedenáctá. Dojírna se uzavře a tato excelová tabulka této soustavy čísel, krav a počtu kroků se napočítá do systému. Dojení by mělo trvat maximálně 9 minut.
včetně toalety před a toalety vemene po dojení. Toaleta vemene se stává z hrubého očištění, dále se nanese dezinfekční a čistící pěna na struky. Struky se utřou po této aplikaci této pěny a nasadí se dojící aparát, který vidíte někde za mnou. A tento dojící aparát potom zapnutím podtlakového sání a stlačování se dojí mléko do příručního tanku a z tohoto tanku je potom přečerpáváno do chladicího tanku v zázemí dojírny. Po dojení, které trvá řádově 5 až 6 minut, je dojící aparát automaticky stažen a napočten množství nádoje, které kráva v tento daný okamžik nadojila. Po úplném dodojení se vemeno ošetří jodovým gelem, které uzavře strukový kanálek, aby nedocházelo k infekci a přenosu infekce v rámci toho pobytu na stáji a mezi dojením. Na dojírně, vybavení dojírny jsou nejenom tyto dojící aparáty, které vidíme za mnou, ale tyhle modré počítadla, v kterém, jak už jsem zmiňoval, se napočítává nejenom množství nadojeného mléka, ale taky základní charakteristiky, to znamená elektrická vodivost a teplota. Biochemické a laboratorní vyšetření se potom podle vzorkování mléka se provádí v zázemí dojírny, kdy se odebírají individuálně podle potřeby množství nadojeného mléka do zkumavky a vyšetřujeme zde u nás množství somatických neboli tělních buněk v rámci našeho dojeného skotu u dané plemenice krávy. Množství somatických buněk, česká norma hovoří o 400 tisících mililitrů. To znamená, co je to somatická buňka, je to tělní buňka a v mléce se nenachází jiné tělní buňky, kromě pár kusů epitelových neboli kožních, tak jiné tělní buňky než bílé krvinky. Bílé krvinky jsou ale velké kulaté buňky, které obsahují deoxyribonukleovou kyselinu, kterou my jsme schopni systémem, který máme tady u nás nastaven, najít, ozářit a zpětně ty zářící body vychytat v přístroji a tyto body spočítat a víme přesně, kolik se těchto somatických tělních neboli bílých krvinek v tom mililitru mléka nachází. Je to důležité pro informaci o kvalitě mléka, protože víme, zootechnicky víme, že tělní buňky, tyto bílé krvinky se v mléce nachází po otelení krávy, a toto slouží jako přenos imunitních informací na svého potomka na tele. Tyto imunitní informace se přidávají po dobu 7 až 10, někdy i 14 dnů, kdy potom množství těchto somatických tělních buněk klesá a my právě musíme na dojírně a v této laboratoři najít tu období, kdy takzvané mezivo neboli kolostrum už odchází a přichází zralé mléko, které je vhodné do dojírny a splňuje tuto normu ohledně množství těchto somatických buněk v mléce. Kvalita mléka je samozřejmě kvalitou toho daného chovu. Čím kvalitnější chov, zvýšená hygiena, přirozený přístup ke zvířeti, bez možnosti nějakého násilí chovaného ke zvířeti, nějakých elektrických nahaněčů či nějakého opravdu vykonávaného násilí ve vztahu k zvířatům, to vše se projevuje na kvalitě daného produktu. Čím víc budeme zvíře nutit něco dělat, čím víc ho budeme přivádět do stresu v rámci teploty či krmení či napájení, tím se nám tohle situace bude více odrážet ve kvalitě mléka. Kvalita mléka je alfou omegou hospodaření na farmě
a je to to, co vlastně dělá zemědělství zemědělstvím. Realizování mléčné bílkoviny z farmy v mlékárně záleží na tom, jestli tento daný chov je ekonomicky soběstačný nebo ne. Nezávadnost mléka v rámci inhibičních látek, v rámci somatických buněk či jiných mikroorganismů či všeho, co tam v mléku nemá co dělat, je důležité pro to, aby mléko bylo realizovatelné za dobrou cenu. Somatické buňky se samozřejmě nachází v mléce, jak jsem řekl, nejenom díky tomu, že kravička je po otelení a má somatické buňky, má bílé krvinky z důvodu imunitní reakce pro svého potomka, tak aby nastartoval u něho imunitní reakce, aby se nastartoval imunitní systém, ale taky se vyskytují při onemocnění VMN v rámci nějakých mastitidních onemocnění, onemocnění mléčné žlázy či po úrazu. Předcházením právě těchto onemocnění a úrazů a denní kontrola VMN a mléčné žlázy je běžný rituál na dojírnách a v ekologickém zemědělství je to dokonce povinnost. Množství somatických buněk je důležitý atribut pro to, aby jsme zjistili, jak kvalitní mléko můžeme dodávat do mlékárny. Mléko se dojí v kvalitě, kdy somatických buněk je na prvním dojení kolem 5 až 10 milionů v 1 ml a toto množství postupně padá až na množství 100 až 400. Česká norma hovoří o tom, že mléko do mlékárny by mělo mít maximálně 400 tisíc somatických buněk v 1 ml. Kolik somatických buněk se opravdu nachází, bylo kdysi dávno velký problém, protože tyto mléko se muselo odebrat do vzorkovnice a odvést do certifikované laboratoře. V současné době ale už můžeme tyto vzorky dělat přímo na farmě v rámci mobilních laboratorních zařízení od různých firem. My používáme přístroj, kdy jsme schopni zanalyzovat, kolik máme somatických buněk v mililitru díky planžetě, do které nasajeme mléko. Tato mléko je ozářeno radioaktivní látkou, kdy je tato radioaktivita zpátky vyzářena a tyto svítící body jsou spočítány a my zjistíme při rychlém testu, kolik se somatických buněk nachází v tom daném vzorku našeho mléka. Tento vzorek si teď uděláme, kdy máme planžetu, do které nasajeme mléko. Zapneme přístroj. A danou planžetu vložíme do přístroje. Stisknutím tlačítka RAN dochází k automatickému vyhodnocování tohoto vzorku. Automatické z toho důvodu, že tam dochází k ozařování, takže se tento proces se vyhraňuje proti přítomnosti člověka lidské ruky. Přístroj si to sám vyhodnocuje. Tyto analýzy jsou na chovu rychlé a samozřejmě z důvodu toho jsou kvalitní a dobré, protože ekonomika chovu, jak jsem říkal, záleží na produkci a na produktivitě v rámci mléčného skotu a v rámci nádoje. A čím rychleji zjistíme, jestli to mléko je vhodné do mlékárny a nebo ne, tak tím rychleji jsme schopni dojít to mléko do odbytu a můžeme ho speněžovat. Pokud jsme čekali někdy 2 až 3 dny na tyto vzorky, tak nám bylo dodáváno se zpětným datem a my jsme vlastně třeba už 3, 5, 10 dnů dojili dobré mléko, jsme dojili jako nestandardní a přitom už jsme ho mohli dodávat. Při průměrném nádoji 15 litrů denně, to máme 50-60 litrů, krát 10 korun, to je ztráta 600 korun. A přitom tahle hodnotící planžeta nám stojí okolo 80, takže ta neskutečná výhoda, rychlost a objektivita tohoto vzorku je důležitá. S tímhle stylem ale se taky hodnotí klidně i mikroorganismy v mléce, kdy jsou už i faremní sady na kultivaci mikroorganismů.
které na naší farmě taky používáme, aby jsme zjistili, zda je mikrobiologicky to mléko čisté a pokud je se v mléku nějaké mikrobiální znečištění nachází, tak jsme přesně schopni identifikovat tuto mikrobiální část mléka a například cíleně mířit antibiotika na léčbu těchto mikrobiálních infekcí ve mléku.